jedna akce. ...4.59, první den natáčení. Je to tady, točíme velkou kampaň na košik.cz, velkonákupy, velkovýhodně. Celá myšlenka vychází z toho, proč byste měli jezdit za nákupama, když velký nákupy můžou přijet za váma. A to vizualizujeme tak, že ty velký nákupy jedou v nákupních košicích, který prostě známe, jednak z toho nakupování, a zároveň to je logo košíku. Epický, myslím, že nezbývá říct nic jiného, než tenhle záběr máme. A tohle to všechno je krásná práce, nejhezčí práce vlastně na tom spotu, že si člověk tyhle ty věci vysní, nakreslí si to, ty věci vyrobí někdo a ty věci oživnou tady v tom spotu. Košík táta, můj oblíbený, má krizi středního věku, takže má samozřejmě plameny. Má pořádný výkon, tahne prostě celou rodinu, dvě děti, jako má to náročný, prostě pořádný vejfuky, z kterých pro zábavu je fialový kouř a ještě vystřeluje konfety s QR kódem, aby šířil slávu košíku i dál. Aby pobavil děti, tak ze spoda má nalepovací dětský hrad s urnama. Tady to je úplná vychytávka, to je větrník, kterým pohání drak jednomu dítěti. Druhý dítě, to má balonky, to je samostatný, to už je druhý dítě, o to se tolik nestaráte. Košík fresh, podívám se ještě na košík fresh, ten je prostě velice fresh, protože na košíku máte všechno fresh. Tak tady ventilátory, všechno chladí. Tady to je ještě osvěžovač na všechnu zeleninu, tady to bude stříkat. Dole to je ledová tříč, samozřejmě v barvě košíku. The man I was in love with, at that time I was living with the man I was in love with, that I was in love with, that I was really in love with, that I'm still in love with, I keep on living with. Prosím vás, odkud jedete? Z obchoďáku. Jo, jaký to bylo? Může. A jak příště teda? Košík fresh, tak Kláry, co ještě jako pomůžeme? pomůžeme, že zalejeme bylinky. Bylinky zalejit, pojďme na ně ukáž. Tyhle umíraj. Tady to stojí, dobrý. Hodně štěstí a řekněte košík. Košík. To bylo hodně slabý, jo. Velkonákupy, velkovýhodně.